Já jsem dostala za úkol hovořit o nemoci z prsních implantátů z pohledu dermatologa. Běžně si myslím, že se takových pacientek vyskytuje několik za rok. Nejsou to desítky, jsou to spíš jednotky žen. Obecně bych na začátek řekla, že my medicínský silikon považujeme za velmi bezpečný materiál. Těch alergických reakcí anebo nějakých reakcí na imunologickém podkladě je popsáno v literatuře víceméně velmi málo. Nejdříve po implantaci vídáme většinou kožní reakce v podobě nějakých vyrážek anebo zhoršení třeba už stávajícího atopického ekzému. A když vyloučíme všechny příčiny, tak se samozřejmě bavíme i o tom, zda to nemůže být reakce na implantovaný silikon. Nicméně všechny tyhle vyrážky velmi dobře reagovaly na lokální terapii a postupem času, z mých zkušeností zhruba do několika měsíců, se prostě vytratily. Pokud souvisely už s implantovaným silikonem, tak to byla opravdu reakce na nějaké cizí těleso nebo nějaký cizí materiál u velmi přecitlivělého člověka. A postupem času došlo vlastně k vyhasnutí téhleté reakce a dál to nepokračovalo. Zhruba 3 až 6 měsíců po implantaci implantátu jsou problémy s vlasy, s vypadáváním vlasů. Je to běžné vypadávání, zvýšený výpadek vlasů, ale nenajdeme tam přímo nějaké ložiska pleše nebo takzvané alopecie. Setkala jsem se i s tím, že se objevila alopecia areata, tedy autoimunitní výpadek vlasů, který má úplně jiný pattern, kde vlastně vidíme ložiska lysinek, které se objeví ve vlasech. Měli jsme eventuálně i podezření na to, že by to mohlo souviset s těmi implantáty, ale většinou pak, když člověk jde do historie těchto pacientek, tak ta kolečka už tam byly někdy v minulosti. To znamená, že dejme tomu, kdo šlo k reaktivaci toho onemocnění. Zatím jsem se osobně nesetkala s žádnou pacientkou, která by přišla kompletně o všechny vlasy právě vlivem implantátu. My žádné důkazy o tom, že by implantáty konkrétně vypadávání vlasů měly způsobovat, nemáme. A můj osobní názor je, že k tomu vypadávání vlasů dojde z prostého důvodu, že prostě ta operace je určitým stresovým momentem, že je to zátěž pro organismus, která se právě projeví třeba i zvýšeným vypadáváním vlasů. Setkala jsem se s pacientkami, které se stěžovaly na to, že třeba měly subfebrílie, zvýšenou teplotu po delší dobu, kloubní obtíže. Zase se třeba zmiňovalo i to, že by to mohlo souviset s tou augmentací prsou, ale nikdy se to vlastně neprokázalo. Takže pokud bych měla shrnout nemoc z prsních implantátů a kožní problémy, tak se to vyskytuje velice zřídka. Většina těch onemocnění, které jsem viděla, by měly velmi lehkou formu a byly zvladatelné a nikdy nevedly k tomu, že by se žena musela ten implantát nechat vyndat.